Tak na úvod bych chtěl uvést jeden zajímavý postřeh, který jsem objevil náhodou v práci Mirce Eliadeho, Mýtus a skutečnost. Tato kniha se samozřejmě nezabývá primárně uměním a estetikou. Eliade se zde v rámci studia mýtů dotýká fenoménu niterné lidské potřeby mytických a kultických struktur, která umožňuje přežívání a maskování mýtů v moderní společnosti. Eliade už v roce 1963 poukazuje na jakýsi legitimizační narrativ, který podle něj masivně organizuje umělecký svět. Říká tomu mýtus o nepochopeném avantgardním umělci. Když jsem to četl a náhodou jsem na to narazil, tak mě docela pobavilo, jak je to stále aktuální postřeh. Já tady ocituju. Z tého knihy. Agresivní nepochopení Rimbauda nebo Van Gogha veřejností, kritiky a oficiálními představiteli umění. Zničující následky, které měl zejména pro sběratele a muzea, nezájem o novátorská hnutí, od impresionismu po kubismus a surrealismus, jsou tvrdou lekcí jak pro kritiky a veřejnost, tak pro obchodníky s obrazy. Vedení muzeí a sběratele. Dnes se všichni bojí pouze toho, že nebudou dostatečně napřed, že včas nevytuší génia v díle, které je na první pohled nesrozumitelné. Možná, že ještě nikdy v dějinách si nebyl umělec jist tak, jako dnes, že čím bude odvážnější, ikonoklastičtější, absurdnější a nepochopitelnější, tím víc ho lidé budou uznávat, velebit a hýčkat. Tak to je citát z toho Eliadeho. Kultickými rysy se podle Eliadeho vyznačují i různé umělecké skupiny, které se dnes profilují jako ezoterická společenství zasvěcenců. Proniknout například do podstaty moderního výtvarného díla není podle Eliadeho vůbec jednoduché. Je to vlastně taková iniciace. Mýtus o prokletém umělci a kult extravagantní originality pak podle Eliadeho legitimizují v podstatě jakékoliv výstřední či arbitrární dílo, tím, že předem degradují případnou kritickou reflexi na nepochopení jeho ezoterického poselství. Myslím, že ten Eliadeho postřeh tu měl zaznít, protože tento narrativ či metanarrativ je funkční i v dnešním uměleckém světě. Dalším důvodem, proč zmiňuji tohoto autora, je jeho hodnocení situace dnešního či pozdně moderního umění. Je to hodnocení z perspektivy religionisty či antropologa, který sleduje v širší časové perspektivě vývoj kultur, fáze jejich rozvoje a úpadku, extrémních výkyvů, různých cyklických procesů. Zároveň je to pozice přívržence autentické avantgardy, který nemá nejmenší problém s experimentem, ale vadí mu bezbřehá chaotičnost vydávající se za umění. Opět citát. Destrukci uměleckého jazyka dokonal kubismus, dadaismus a surrealismus. Joyce, Beckett a Ionesco. Dnes už jsou jen epigoni, kteří se horlivě snaží rozbít to, co už bylo zničeno. Jak už jsme zmínili v předchozí kapitole, skuteční tvůrci se nechtějí usadit v sutinách. Všechno ukazuje k tomu, že redukce uměleckého světa na prvotní stav materia prima je jen jedním momentem složitějšího procesu. Stejně jako v cyklických pojetích archaických a tradičních společností následuje po chaosu, po zhroucení všech forem do nerozlišeného stavu materia prima, nové stvoření srovnatelné s kosmogonií. Eliade vyjadřuje názor, že tedy nikoli veškerá současná tvorba, ale tyto vlastně nějak bezbřeze chaotické počiny jsou jakýmsi nepřirozeným výkyvem, který se zase vrátí zpět do nějaké neextrémní polohy. Myslím, že tenhle postoj rezonuje s celou řadou z nás a že tady zazněl, byl tady deklarován v těch předchozích příspěvcích, třeba profesora Daniela, v tom návratu vlastně ke kráse
Myslím, že většina z nás vyrostla na moderně. Neměli jsme nikdy předsudky vůči experimentům, ale teď máme prostě dojem, že tohle je už někdy příliš. Antropolog a religionista to ale má v tomhle mnohem lehčí než estetik nebo filozof, protože vyargumentovat tuhletu intuici, intuici určitého výkyvu, výchylky, tak je v rámci estetika a filozofie poměrně obtížné. A nemusí se nám to vždycky podařit. Nebo kdyby se nám to podařilo, tak by to možná byl docela úspěch. Jako určité filozofičtější ukotvení této intuice, intuice výkyvů, bych chtěl uvést jednoho autora, Gianni Vattima, a jeho práci Transparentní společnost. A to proto, že se podle mého názoru dotýká několika důležitých neuralgických bodů dnešní situace. Vattimo si klade otázku, co se stalo s bytím a co se stalo s uměním v epoše obrazu světa. Sleduje, jak v éře komunikační společnosti dochází k proměně lidské existence v silném smyslu heideggerovského výrazu Wesen, bytnosti, bytostného založení. V epoše masmédií či ve věku obrazu světa jsou rozhodující technologií systému sběru a přenosu informací. Vattimo ontologicky radikalizuje McLuhanovu tezi, podle níž je společnost vymezena a charakterizována technologiemi, které používá. Jde přímo o to, jak technologie ontologicky modelují náš svět, naši vlastní existenci. Obrazy světa, to je citát teďka z Vattima, obrazy světa, jež nám jsou dodávány médii a společenskými vědami, i když na odlišných úrovních, nejsou různými interpretacemi reality, jakkoliv dané, nýbrž ustavují samu objektivitu světa. Byl to právě Heidegger, kdo označil moderní dobu za věk obrazu světa. Moderní člověk podle Vattima nežije již v realitě, ale pouze ve světě obrazů. Obrazů konstruovaných a verifikovaných vědami, včetně věd humanitních. Význačným rysem moderny je to, že to je epocha, v níž svět na obraz je přímo redukován, nebo spíše jako obraz ustaven, píše Vattimo. Tím pádem je tady určitý problém derealizace. Vattimo, na rozdíl od Adorna a Horkheimera, prorokujících totalitní charakter masmédií, vnímá masmédia pozitivně, protože evokují chaos, složitost, nejednotu a destruují tak perspektivu centrálního hlediska, což umožňuje emancipaci a svobodu. Bez nutnosti přizpůsobení se nějaké stálé a spolehlivé struktuře reálného, o jejíž poznání usiloval metafyzika. Eroze principu reality v mediální společnosti a ve věku obrazu světa není podle Vattima až takovou ztrátou. Je to pozitivní stav. Není už realita jenom nesčetné fabulace. Neexistují fakta, pouze interpretace. A i tohle je interpretace. Cituje Vattimo Nietzscheho. A další citát z Nietzscheho. Pravý svět se stal nakonec pohádkou. Také díky mediální multiplikaci a naředění jsou jednotlivé příběhy oslabené a jsou vnímány jako pouhé příběhy, nikoli nadpříběhy, realita, podstata. To se samozřejmě projevuje i v estetické zkušenosti v tomto věku obrazu světa. Vattimo tohleto v podstatě nějak nerozlišuje. Jeho zajímá ten ontologický podklad, který vlastně ontologicky určuje jak umění, tak lidskou existenci. Život v tomto světě dialektů v
z jednoho dominantního diskurzu, znamená prodělat zkušenost svobody jako neustálé oscilace mezi příslušností a vykořeněním. V oblasti umění vystihují tuto oscilaci dva pojmy. Šok Waltra Benjamina a Heideggerův pojem Stoß. Ty podle Vattima vyjadřují bytostné založení umělecké produkce v nové mediální epoše. Většině estetiků při četbě uměleckého díla ve věku své technické reprodukovatelnosti uniklo, že se nejedná pouze o sociologickou sondu, ale o prezentaci zásadního postřehu. V nové epoše masmédií a reprodukovatelnosti díla se mění samotná bytnost, wesen, umění. Benjamin ilustruje účinek šoku na tehdy nové umělecké formě. Tu knihu psal si v roce 1936. Což je film. Nepředvídatelné změny obrazu, narušení perceptivních zvyků a očekávání. Je to zkušenost podobná zkušenosti chodce ve velkoměstě, který musí uhýbat automobilům. Heideggerův pojem Stoß zapadá samozřejmě do propracovanějšího ontologického rámce jeho díla a souvisí rovněž s blízkostí zkušenosti smrti, která ustavuje možnosti bytí. Souvisí také s pojmem úzkost, tak jak ji známe z bytí a času. V úzkosti ztrácíme kontakt s důvěrnou obeznámeností sejsoucny, každodenním celkem poukazu. Ztrácíme oporu v mínění anonymní veřejnosti. V pocitu nezakotvenosti a nehostinnosti světa se pak ukazuje naše vlastní existence, bytí ve světě. Vattimo u Stoß i Schock zdůrazňuje, že to je především zkušenost vykořeněnosti, dezorientace. U Heideggera, kde je ale umění a umělecké dílo chápáno jako uskutečnění pravdy, jakési nové otevření dějinného světa, by měl být pojem Stoß používán pouze s odkazem na velká díla, která se představují jako rozhodující v dějinách kultury, jako třeba Bible, řecká tragédie, Dante, Shakespeare. Benjaminův šok je jednodušší, nemá za sebou tuhletu ontologickou bázi. Oba koncepty ale akcentují konfliktní charakter estetické zkušenosti, jejímž cílem není, jak už jsem řekl, smíření, zakořenění, ale naopak vykořenění, průlom. Jde o vykořenění a ne o znovu zakořenění. V tuhle chvíli si musíme s Vattimem položit naléhavou otázku. Jak bude vypadat kritické myšlení v situaci, kdy nám chybí ústřední kritérium pravdivosti, realita, nějaký poslední základ, který je mírou všech věcí? Potřeba takového kritického myšlení se v rámci Vattimovy mediální ontologie jeví jako klíčová třeba pro politiku, ale i pro umění. Autor poskytuje několik vodítek, jak by takové myšlení mělo vypadat. Je třeba rozvíjet hermeneutickou logiku, hledající pravdu jako korespondenci mezi texty, a ne jako konformitu výroku k nějakému mytickému stavu věcí. Konkurující si paradigmata, dialekty, různé jazykové hry mají svou vlastní gramatiku a syntaxi, takže se nejedná o bezbřehé uvolnění od všech pravidel. Není to postmoderna anything goes. Je ale tohleto uspokojivá odpověď? Je v téhle situaci nesčetných dialektů, jak říká, možná vůbec nějaká dialektika? Může se mezi nimi rozproudit dialog? Nebyl by adekvátním prostředkem nějakého pochopení této možnosti dialogu spíš třeba nějaké umělecké dílo? A už se blížím k závěru. V poslední
poslední kapitole Transparentní společnosti, která byla, myslím, doplněna až ke třetímu italskému vydání v roce 2000. S příznačným ta kapitola se jmenuje Hranice derealizace, tedy jako přednáška. Jako kdyby si mediální optimista Vatimo začínal zřejmě uvědomovat určitá úskalí či limity postmoderní derealizace. Ty spatřuje v nepřítomnosti jakékoliv konfliktuality. Cituji. V této kapitole se evidentně aktualizuje význam konceptů štos a šok, vystihujících však nejen možnost průlomu estetické zkušenosti znehybněné a dovršené v masmédiích, ale obecně vystihujících také potřebu interakce vzájemně nesourodých dialektů. Tato interakce není nijak dále specifikovaná. Jako kdyby se po odvržení metafyzik o tom nedalo příliš říct. Snad jenom to, že je to odpor bez charakteristik. Odpor jako jakási binární veličina s hodnotou 0 nebo 1. Vatimově Transparentní společnosti už dnes vlastně táhne na 30. První vydání bylo v roce 1989. Je jasné, že byla psána ještě před masivním nástupem internetu a sociálních sítí. Dnes je nutné se vážně a znovu zamyslet nad další proměnou naší existence v kyberprostoru. Aktualizovat Vatimovu úvahu. Zdá se, že v době sociálních sítí, sociálních bublin a generace sněhových vloček máme skutečně stále méně příležitostí zakoušet odpor. Vykořenující zkušenost štos a šok. Možná se jim dokonce instinktivně vyhýbáme. Jak zakoušíme hranice svého já? Kde zakoušíme ten odpor? Jak se to projevuje třeba v našem rozvrhu prostoru? Myslím třeba, když pracujeme s počítačem a sociálními sítěmi, internetem. Tyhle problémy tady mohu z časových důvodů pouze naznačit. Vatimova analýza inspirovaná jemným ontologickým senzoriem Martina Heideggera nám každopádně naznačuje možná úskalí dnešní situace, vyjádřená v pojmu derealizace a absence konfliktuality. Tento postřeh by nám mohl snad posloužit i jako určité vodítko pro odlišení moderní a současné derealizace a lepšímu pochopení současných tendencí jako určitého výkyvu, který se třeba po čase vrátí zpět do progresivního stavu. Děkuji za pozornost.